Představujeme vám Mizuno Wave Lightning Z8, volejbalovou obuv navrženou pro rychlost, stabilitu a maximální pohodlí při hře. Klíčovou součástí této boty je technologie Mizuno Wave, která využívá vlnovou desku umístěnou v podrážce. Tento unikátní systém zajišťuje optimální rozložení nárazů při dopadu a přináší stabilitu, aniž by omezoval pohyblivost. Pěna Enerzy NXT botě zajišťuje maximální měkkost při došlapu a návratnost energie. Další technologií je D-Flex Groove, diagonální drážka umístěná v oblasti středu chodidla, která umožňuje rychlé přechody a změny směru. Tato drážka byla navržena tak, aby podporovala efektivní přenos síly při rychlých pohybech do boku. Bota také využívá lehkou konstrukci z prodyšného materiálu, který nejenže dobře větrá, ale také udržuje stabilitu nohy při náročných pohybech. Další vychytávkou je Dynamotion Fit technologie, která se přizpůsobí tvaru nohy a zajišťuje, že bota sedí jako ulitá. Podrážka z odolné gumy je navržena tak, aby měla výbornou přilnavost na různých površích, čímž hráčům poskytuje maximální jistotu při každém pohybu. Celkově jsou Mizuno Wave Lightning vytvořeny tak, aby kombinovaly nejmodernější technologie, které podporují dynamiku a kontrolu pohybu při intenzivním zatížení.